Ahoj, já jsem Xero a vítám vás u další recenze. Jak jsem slíbil, budu pokračovat v recenzování nových, nově příchozích amerických lightů. Včera vyšlo video na T49, schodilo v celku dost pěkný počet shlédnutí, což vám to děkuju. No a dneska teda posuneme z tieru 8 na tier 7 a podíváme se na stroj M41 Bulldog, nebo Walker Bulldog. No a předem se omlouvám, opět se mi dostal do krku nějaký hnusný zánět, takže opět budu mluvit možná trochu divně, jinak, potichu, nebo nepříliš srozumitelně, ale co se dá dělat, hodně se trochu trpím. Tak, tento stroj je to teda druhý sedmičkový americký light, jeho přímý konkurent je T71 a za mě si myslím, že Bulldog je teda mnoho násobně lepší. Ačkoliv technicky vzato by měla být asi lepší ta T71, minimálně co se týče těla. Každopádně podíváme se na statistiky tohoto stroje. Tento stroj má možnost dvou děl, má možnost 76 mm se zásobníkem a bez zásobníku. Já jsem teda zastánce toho zásobníku, protože není vůbec špatný. Bohužel má jenom 3 rány v tom zásobníku s interclip reloadem 2,5 sekundy. Znamená za 5 sekund vysypete 480 damage střediteli APCR, což je standardní munice. No a zásobník nabíjíte něco po 12 sekund, což je velkou slušný. To se týče penetrace, ta trochu pokulhává na APčku, na APCR-ku, to je 145 mm, na heatu, což je potom prémiová munice, 195 mm. No, v celku slabý hečka, 38 mm penetrace, ale tak nemůžem čekat o 76 mm nějakou brutální pene na hečku, jako má třeba T49. Co se týče teda průměrných damage na střelu, u APSR to je 160, u heatu 135, tady je právě vidět k tomu, jak ponerfovali alpha damage u prémiových nábojů a hečka pak klasický 200. Disperze 0,36, to dělá docela přesný a v celku slušně rychle zaměřuje, tím, že si všimněte, že to podporuju jak pohonem děla, tak tabíkem, protože přišlo mi to jako trošku moc dlouhý, tak jsem se rozhodl to trochu zlepšit. Stroj má defaultně 1000 HPček, těch 50 tam je klasicky díky tomuto kousku vybavení, který mi zvýší HPčko 5%, 5% z tisícovky 50. Pancíř opět není žádnej, vlastně všude je 25 mm, jenom na zadku je 19, 18, 19. Takže o pancíři se vůbec nemusíme bavit a je jediný, co vám může bouncnout, ale i tak vám to bouncovat nebude, je ten mantlet. Třeba když se trefí tady nějaký ten velký úhel, ale jinak absolutně bez šance cokoliv odrazit. Co se týče potom pohyblivosti, tak tady Bulldog už je na tom mnoha násobně líp. Osmičkový motor, který má 660 koní, opět má 600 v základu s tím, že já to tady podporuju. Ne, tak má se ještě méně v základu. Má méně v základu určitě ještě. Tím, že já to tady podporuji oběma benzínama a potom ještě tímhletím, co mi zvýší dalších 7%. Takže nějakých 550 by to mohlo být. Takže jsem to zvedl prostě každopádně 660 koní při maximálním setupu, co se týče zlepšení výkonu motoru. Ten stroj váží 24 tun, takže 600 děleno 24,5 vám vznikne, nebo vám vyjde počet koní na tunu a je to něco má pod 30. Ten stroj je opravdu hodně pohyblivý a napomáhá tomu i velmi dobrá maximálka 72 km za hodinu a excelentní otáčení s číse 75,5 stupně otáčení podvozku a 63 stupňů za sekundu otáčení věže. Stroj má v základu opět nějakých 250 metrů dohled, což není moc, například špic má 260, ale tak ty německý lighti, už třeba pětkovej Leopard má 260 a čefíčko má pouze 240. Němci opravdu vynikají v dohledech, takže ale 250 je průměr, má to například i LTTBčko, tuším, že i T71. Ano. Takže tak. Dělo tohoto stroje, pokud se nepletu, disponuje 10 stupni deprese, což vám umožňuje, na rozdíl od T71, vám umožňuje krásně operovat přes různé kopečky. A
tím pádem se tolik neukazovat. Ačkoliv vidíte, že ta věž je takový celý takový nádor a tady ještě velitelská kopule, tak i tak se dá velmi dobře hrát přes depresi a využívat právě těch 10 stupňů, abyste nemuseli výjíždět celým svým strojem. Tímto strojem, jak s ním hrát, uvidíte ve dvou replayích, budou teda dva replay, nebude tentokrát žádný live play na konci, protože jsem s tímto strojem zahrál dvě docela slušné bitvy a já si myslím, že to bude stačit jako ukázka gameplay s tímto strojem. Každopádně ve zkratce, určitě na začátku hry někam najet na spot a potom si nacházet osamocené stroje a hrát to klidně i na vzdálenost, protože to tělo vám umožňuje docela slušně se trefovat. Co se týče munice, disponujete 70 kousky, jak jsem říkal, standardní munice APCR, premiová heaty. Já jsem tam vozil 37, 33, to je podle mě v pohodě docela. Co se týče zásob, tak velká kola a pak potom oba ty benzíny. A co se konzumablu týče, tak jelikož tam mám ten zásobník, takže tam nemůžu motovat adrenalin, takže oba opravní kity a engine boost. Co se týče vybavení, tak ventilace, protože nemůžu dát nabiják opět, jelikož stroj má zásobník. Věc na zlepšení výdrže modulů, optiku, tohle zlepší motor, tohle zlepší HPčka, tohle je jedna gun handling, tohle mi zvýší rychlost oprav a tohle mi prodlouží dobu trvání engine boostu o 3,5 sekundy zhruba, 3 až 4 sekundy. Rychle se jenom podíváme zběžně na statistiky s tímto strojem, 3 bitvy, 100 win rate, 19 damage. Osobně subjektivně si fakt myslím, že to je mnohonásobně lepší než T7-1, ačkoliv T7-1 má například sice to šestkový dělo a ten zásobník nabíjí díl, ale jinak má všechno, má lepší penetraci, má kratší interclip a zase má třeba horší čas zaměření, tak nevím. Každopádně mě, když jsem hrál u sebe na svém osobním účtu té sumitničku, strašně mi nešlo a nebavila mě a Bulldog je pravý opak, baví mě. Nicméně si myslím, že kdyby měl třeba 4 náboje v zásobníku, tak by to bylo zajímavější. Ale to se dá dělat. Tak jo, tak jdeme na ty dva replay. Tak, první replay se nachází na mapě Miri, čemli Fata Morgana. Nacházíme se na té severní bázi a já se rozhodnu jet spotit na mid. Zapasám si teda engine boost a vidíte, že jsem se velmi rychle dostal blízko mé maximálce a dostal se do této pozice, kde můžu právě za A krásně využít dohled a za B krásně využít depresy. Tady hned dal Cromwell, já jsem do něj zkoušel jednu ránu, bohužel jsem ji netrefil, tady do něj teda už jednu plátnu a třetí ránu teda nám nabíjet, protože už jsem neměl do čeho střílet, tak abych chtěl plný zásobník. Pokračuju dál. Já jsem měl se posunout a najít si nějakou dobrou pozici na střílení. Opět tady můžu střílet toho Cromwella, tak proč ne? Free damage je. Druhá rána byla hatchkem, dorazil jsem si ho a tady jsem ještě chtěl vystřelit jednu ránu. To Sturera bohužel mi zajel, takže jsem si počkal až teď a dal jsem mu tu ránu. Předtím jsem chtěl dát hatchko, ale nevadí. Tamhle bylo SUčko, který se na mě, jsem měl pocit, že se na mě začalo točit, nicméně se netočilo, nabil jsem si zásobník, ten zásobník se nabíjí fakt rychle docela. A dal jsem si do něj teda jednu či dvě rány, on se na mě už začal točit, nicméně neměl šanci. Svůj druhý kill jsem si zajistil a opět přibím. Opět přibím a teďka jim najedu nepřátelům dozad a v tomto případě, tady jsem udělal chybu, já jsem vlastně střílel Hčka a nedošlo mi, že když si vlastně nabiju zásobník Hček, takže když jsem měl Hčka jenom dvě, že se mi ten zásobník nabije jenom na dvě rány. Takže jsem tady bohužel přišel úplně zbytečně o jednu ránu. Ale co se dá dělat? Takže teď už mám jenom APCRka a heaty. Teď se můžu ještě klidně nechat trefit od toho ISK, ale on místo toho, aby mi dal ránu, tak zajel. No a teďka tady heatama, který vidíte, že dávají fakt docela nízký ty damáže po tom nerfu, tak jsem si dal tady dvě rány do 29. Teď si tady opět nabiju zásobník, což mě, že teď opět zmáčknu heaty a pokusím se ho. Tohle byl Ghost Chill, jo? Tohle byl Ghost Chill, ten náboj prolítl skrz to sučko. Takže jsem ho nakonec zabil, byl mu třetí kill, třetí ráno za zásobníkem šla do té 29. A jak stále si držím full HP, jo? Nebo skoro. Trošku jsem se zramoval. Vod ty tanky kolem, trefila mě ta 29.
a jen první rána šla do ISK a další dvě rány dokončily tu 29. Takže tohle byla má první bita s tím strojem, první třída, válečník, 2122 damage. 1000 base expu, jsem první na damage právě. A v poslední tabulce se tady budeme odpodívat na moji efektivitu. 18, 16, 16, takže já jsem to že soko slušný. Druhá bitva byla z úplně stejné báze, na úplně stejné mapě. A udělám úplně to samý, úplně tu samou taktiku, zapnu si engine boost, najedu sem na mid. A opět na nějaký nástřel, případně na nějaký spot, ideálně oboje. No, jelikož oni mají četu špiců, tak jsem předpokládal, že tady někde budou. Ten jeden špice bohužel teď zastaví a dá mi ránu s tím, že on má alfu 225, tak mě to docela štíplo. Nicméně, díky tomu, že tenhle stroj má právě jako standardní munice APCRka, který lítají velmi rychle, tak se dá s ním také velmi dobře předměřovat. Takže jsem mu dal hezky jednu ránu hnedka. Bohužel teďka jsem dostal u toho ATčka, který má alfu 200 a jak má ten stroj málo těch HPček, tak už teďka jsem něco nad půlkou. Teď jsem dal jednu ránu do toho VKčka, teďka druhou ránu do toho VKčka, třetí ránu jsem VKčko zabil a mezi tím jsem se nechal dát opět o toho ATčka, což nakonec tu vidíte, že vůbec nevadilo, protože s tímto strojem já jakožto docela dost zkušený lightcard dokážu hrát lighty dost opatrně, takže nakonec neumřu v té bitvě, ačkoliv teď už na začátku jsem měl málo HPček. Já jsem dal jednu ránu tomu ATčku, druhou ránu tomu ATčku a tady jsem, nevím proč, jsem si čekal chvíli, třeba jestli bych nemohl vydělat ten kill. Zbytečně jsem si nechal dát ránu od toho AMX tamhle vzadu. Takže třetí rána šla do ATčka, teď přebijím a snažím se ujet, protože už jsem relativně na ránu. Ne úplně od všeho, ale třeba ten špic, kdyby si mě chytil a dal mi hečko, tak bych, to byl můj konec. Dal jsem se sem, s tím, že zkusím teda dát pár ran do toho tygra. První ránu jsem dingnul. Tam mě trefil ten špic jeden, kterým jsem dal, nedal, já jsem chtěl dát ránu, bohužel jsem zajel, takže se mi vlastně zvedlo dělo. No a teďka vidím, že ten druhý špic mě honí, takže já musím teďka udělat to, že rychle ujedu pryč. A budu zdrhat, budu doufat, že mě ten špic nechytí. Já jsem rychlejší než ten špic, takže se mi podaří z téhle nepříjemné pozice se dostat pryč. A nakonec teda, sice ačkoliv mám pouze už 22 HPček, tak ještě v té bitvě pořád něco udělám. Třeba tady si doměřím ránu do boku TKV trojky, dám mu ránu. Teďka bohužel hned zajede, takže jsem to už mysnul a třetí ránu jsem si nechal na to AMX, kterou jsem střelil hitem, protože byl docela červený frontálně, 145 mm penetrace na standardní munice tohoto stroje není úplně jak strašně mnoho. Ale teď tady čekám za tím kamenem, vidím, že AMX vystřelilo, jedna rána, druhá rána. Stihl jsem dát i třetí ránu, protože on vystřelil opět do někoho jiného. Opět tady čekám za tím kamenem. Podle mě, kdyby ta KV3 vystřelila Hčko vedle mě, tak by mě zabila splashem. Nicméně on to neudělal, třeba neví, že tady nějaká splash mechanika funguje, nebo ho to prostě nenapadlo v daný okamžik. Každopádně zbývají jenom dva tanky a toto AMXko, kterým ho tady teďka bejtím, vybejtil jsem ho a někdo ho trekl, takže já jsem mu dal teďka dvě rány. Teďka on znovu vystřelil špatně, bohužel já jsem se dal přebíjet kousíček předtím, než vystřelil. Takže když jsem mu nabejtil tu další ránu, tak jsem právě už přebíjel, že jsem mu ji nemohl dát. No a teďka jediné, co musím, tak je dojet si pro tu KV trojku. Tím, že budu doufat, že neumřu přitom, oni ho mezi tím nastřílili spojenci. Takže jsem k ní přijel, jedna rána a druhou ránu jsem bohužel už nestihl. Takže 2400 damage, druhá třída spojenec. Už trošku damageově lepší hra. Bohužel méně expu, protože to bylo na trochu větší vzdálenost, že jenom nějaký 900 base expu. Ale tak top na damage a 20, 17, 16. Takže prosím vás ještě jednou omluvte můj hlas, vím, že zním jinak, ale mě to fakt bolí, ale zároveň pro vás chci vydávat ty videa, aby byly ty recenze brzo, takže tohle budete muset omluvit, že mluvím trošku jinak, trošku jak debil, ale fakt mě to bolí a nedá se nic dělat.
Takže pokud se vám video líbilo, můžete ho odnotit lajkem, uprostřed obrazovky máte tlačítko odebírat, na které když kliknete, tak uvidíte určitě i další recenze na teda T37 od Jeffyho. A kolem máte odkazy na nějaká další videa, mezi nimi i právě třeba odkaz na recenze na T49, což je předchozí video. Já vám moc krát děkuji za sledování, já jsem Xero a budu se na vás těšit někdy u nějakého dalšího videa. Zatím se mějte moc hezky a ahoj.